Takže raz dar, vítaj, tady je Peťan Dubbing za Potiu sa mne vajca. A tohle je partitura číslo 10. No, výlet do přírody. Frank mi jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plný toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Poli mi prdel, kreténe! Zase? Jste si mohli povšimnout toho vyřízaného debilního zasraného Franka, který myslí furt jenom na sebe. Nás pošle na smrt, kam si do dešťa, toto, aby jsme mu vzali pití. On si ho potom sám vypije, ten kripl v tého cimře tam se Salierim. Já ho pěkně ho drbu. Ježíš, ještě ten tady chyběl s mašinkou. A když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Tak to je světelná rychlost, chlapče. To bych do takového autíčka ani neřekl. Nejradši bych jel pohřebákem. Hňupéden. Ale tak vezmeme si, co nám tady nabídne. S tím stanem místo střechy to má jakýsi stan. Venku prší, je hnusně. Bez tak to bude promokat, potom budu mít mokrý klobouk a bude to v prdeli. Dali si tam novej zámek, ale dá se to tak otevřít, no to podívej. Ty jsi úplný genius, chlapče. Tobě je pro ty bohnice aj škoda. Vidíš, je to úplně jednoduchý. No. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší, je jak chceš. Díky, Rafa. No už zales. Tak. A my si to odemkneme a jedeme. I když by jsem roztrhal ten stan a vlezl tam přes ten stan, co tam je místo té střechy. Než aby jsem se tam drbal s nějakým zámkem, jak nějaký, co jsou nějaký klíčník, zámečník a šafář v bradavicích najebaný. No to teda ne. To je tak možná Hagrid. Ale nevadí, protože tohle je výlet do přírody a my si jedeme pro jakou kanadskou whisky nebo co to je. A Frankovi nedám ani hlt. Ani kapičku. Nic. Možná tak, když se ty whisky potom pobluju, tak ty zvracance dám tomu Frankovi, bo to tak ten kýbl zvracancama obrátím na hlavu, na toho pleš hnusnu hajzlovskou. Jak mě ten Frank sere, to byste nevěří. To snad ani není možné, jak mě sere. Došla nám zásilka pití z Kanady a je potřeba, aby jsme proto zajeli, ano, furt mluví v množném čísle, přitom on zaleze do postele a mastí si tam perku a čeká, až to tam dovezeme my. Šulek. Nenávidím ho. Nejradši bych ho v další misi, co je Omerta, myslím, Omerta, ano, nebo nevím teďkaj, aby ho tam nejradši odpráskl z tu lupenku, nebo co to dostaneme za zbraň. Pažbu bych mu prva upravil fasádu, potom mu strčil deštník do prdele a otevřel ho. A nakonec bych mu ustřelil kuličky, ano. A hodil pod koberec, nebo prasatom bych to hodil do chlévka, aby mě už nesral, imbecil tupý. Normálně, tak bych to zrobil. Tak, ale dost o Frankovi. Té už jsme se tady navykládali dost. Šulek pleskatý jakýsi, nevyvinutý, starý, sklípkan. My teďka jedeme za Paulím, ano, pro nákladioše a hurá do přírody, do bahna, za špinici lakýrky. No však sám nám to potom všecko, nebo Salieri nám jich potom vyleští ty šus. Dám mu toto, kartáč a vosk a bude čistit dřeváky. Jdi do prdele s tu píšťalku, narvisu jaké do prdele, jej. Nějaký šulián se nám připletl pod kola a potom to tak dopadá, je to napalíme přímo do zdi. Hned mám 17 života v prdeli. To by svět nevěřil, co je tady, co se tady děje za zvěrstva v této hře. To jsou zvěrstva jak v zookoutku Hradec Králové, nebo kde to je, Dvůr Králové, tak. Jsou popletený. Že tam jsem byl za mlada, v tém hradě, nebo dvoře královském,
A to je tam veliký ten zookoutek, ano. Jsem se tam producíroval, když jsem byl malý fagot jebnutý. Jak jsme tam byli s mamou a s tatou. A to jsem byl ještě malý šušeň. Ale to je teďka není důležité. Já mám zase soplísko. A dneska je 10.20 ráno 29.6.2012. A víš co? Dneska dostávali ti imbecilové něco jako ty ve škole vysvědčení. No a už to mám dávno za sebou. Já už jsem rok ze škole venku. Učňák dodělaný, tak mám pokoj. A jsme na místě. Načítáme? Už je tady najebanec Paul. Nazdar. A jedem. Jo, to je paráda. Perfektní klízek, příroda, žádný stres. A jsme tady. Zjistit, co se stalo ze Salieriho muži a zásilkou alkoholu. Ano, zase já. Boty budu mít zasrané od bahna. Jak prasata kopita, když mají zasrané. V těch jejich kotcách, nebo jak se to jmenuje. V prasečáku. Co tam valou v bahně ty prasata. To já teda, aj keď sa dobré najebu já, tak do bahna nespadnu nikdy, na to si dávám docela pozor ještě. Já spíš jenom tak na lavku si lehnu, někdy spadnu aj pod tu lavku, když je potřeba, když je nepohodlno na lavce, tak se mu mrdnu pod tu lavku a tam se vychrápu luxusně na tých dlaždičkách. Ale jednu do hovna kočičího se málem spadnu, prasečího, nebo co to tam bylo. Ojoj, ten byl najebaný, dobré, a jdeme preč. Vrať se zpátky. Přesně tak to udělám. Já jich tady střílet nebudu. Já vždycky utěkám zpátky a jich postřílají oni. Co si budu plítvat náboje? Ale hovno, na to drbu. Ať si to vyplítvají oni, co tam čekají. Jeboši. A jdem. Pěkně zvesela. Pěkně zvostra. Raz, dva, tři. No. Aha, super. 64%. Na to se ti můžu vysrat na takovou hru, takže to vypadá, že to budu dělat asi ještě jednou, ale zkusím to aj takto. Auto nám splanulo, to je v prdeli. Táborák tady dělá, když prší, to zdusne za chvíli. Nevím, proč tady dělají táboráky na jebanci, ale nevadí. Střílám celou dobu do textury teďkaj. No, ten také střílá do textury, nevadí. S takovýma lukostřelcama, co jsou tady se mnou, co se může mít podnout. To si možná do prdele zarazit bambus a nechat si ho vyrůst. Protože toto je hnus. Tady, s takovýma střelcama, tento, tady v ten fraku nemá ani toto, čím by mě střelil, tak jde za mnou. Dát mě pěstí, ať mám štěstí. Textury zase jsou tady jakési. Střílá to do vzduchoprázdna, nevadí. My hrajeme. Je to v prdeli. No, je to. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka. Jsou tam moc nechlám. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej. Ne, sama jsem neviděl. Ale byla tam nějaká. Tam je najebaný, leží tam na vrchu ve stodole, však to moc dobře vím. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehnat nějakou tyč, ať může vypáčet dveře od pistole. OK, jdeme. Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Zachraň sama. Sama doma. To chodilo na ČT1 nebo na ČT2, možná to ještě aj chodí. Mama to pozerala. Keď jsem byl malý kokotík, tak jsem to pozeral s ňou. Ho. Ale to je jedno. My už máme na botech nános 10 tun bahna. Ale to nám nebrání vůbec v tom, aby jsme si zastřílali. Ano, držte si kouličky, ať vám nespadnou na koberec, nebo na linoleum, nebo které sloní prdeli to sedíš vůbec u toho tvého počítaču zasraného, zavirovaného, jakéhosi pleskatého. No. To nikdo není však. Dělal si ze mě prdel. Aha, tak to je skvělé, to je velice skvělé. To je přímo excelentní. Kriplové. Tak jedeme odznovu. Nevadí. Já jsem člověk čisté duše, já mám slunce v duši, takže je to pohoda.
Já se jenom tak nerozčertím. No. Tak. A my jdem to zkontrolovat znovu. Já jsem tady mohl stříhnout, ale já to drebu něco zastříhat nechci. Jedeme. Nahrávat to zase budu přes noc, jak budu někde venku najebákovaný. No dneska bych měl také začat točit už ty moje prázdniny, nebo jako to léto, uvidím. A zdrháme. Udělám takovej malej, no to bude spíš velký sestřih, protože já budu věčně najebákovaný přes tyto dva měsíce, co budu. Červenec, srpen. Ale odhaduju, že na každé akci bych mohl dělat tak 20,5 minutové videjko. Někdy kratší, někdy delší, podle toho, jak budu luxusně najebán. A potom to stihnu dohromady a to bude mě tak 40 minut, myslím, že. Nahody půjdu najebat se dobré. Tady co si z obrazovků se stalo, nevím, co to bylo. A jdem. Se táborák tady. Jsi dobře rozjebal frňák. Viděli jste? Letěl jak papírový čert. A už jde celá posádka, farmáři hledají ženu, anebo spíš zbraně v tomto případě. A já hledám někoho, kdo spraví ty textury tady, protože to je hrozné. Stříláme do vzduchoprázdna. Ten v ten hacafrak udělal kickflipa a spadl k zemi, taky dobrý. To je party a to je smečka toto, najebákovaná. Přímo do frňáku dostal. No. Tak. A máme. Je to jedeme znovu. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej. Ne, sama jsem neviděl. Ne, ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat! Dobře, jdeme zpátky. My se na něho vysrál, nejví. Musíme zjednat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme. Chlapi, jako já to nechápu. Já to nechápu. Kromě nás, samozřejmě. Když tady chcípají normální Salieriho lidi, tak to nikomu nevadí, prostě chcípnu, vyrobiju se další a jdeme hrát dál. Ale prostě, když je tam chudáček sám někde uvězněný, sám tam ve stodole najebaný s 9% života, tak ho prostě musíme zachránit, já to nechápu. Prostě tak zdechne, no a co, zdechne. Se narodí nějaký nový, podobný sám a také půjde k Salierimu třeba. Za pár roků. Mohl bych se na to vysrat. Nasazovat dva krky nasazovat kvůli jednému chcípákovi, co je tam najebákovaný. Nasral bych na to. No a už to tady létá. Pauli, ty idiote, tupí. Jo, mazec. Tak posrání toto. To mi člověk nevěří. Ten tady jak kotrmelce, jak v tělocvíku. Jo, pěkně se proletěl, dobrý zbyl Pauli, moc dobrý. Já si vezmu v lékárnici. Ano, nevím, to páčidlo nebo kde to tady je. Tady ještě jeden najebanec bude, myslím. Tu máš. Ještě žije. Ty debile. Ježišmarjo. Tak je to dobré. Seno, sláma tady, páčidlo. Vem to ty debile, pohni a jdem. No, za trest. Zbraně, gany. Je červená stodola vyteplená. Já to teď vypáčím a pak tam oba vlíteme. No, tak tam oba vlíteme, jak dělej. Páčíš teda. Jak Marv. Tak jdem na to. Jedeme. Tak to tady pěkně vystříláme. Ten tam chodí na místě do zdí, neví, která bije. Nasráno v palici má bez tak. A nasráno aj v brokovnici. Pažbu pomazanou hovnem bez tak. Mu to špatně střílelo, tak to promazal hovnískama, aby to dobré jelo. To bych se na to vysral tady. No, zase se otočil zády, no tak prosím.
Já vím, že to sice zbabilecké, střílel někoho, když se otočí zády, ale to je chyba hry. To oni mají takový problém, tak ať si nadrbu. Lékárnici. Teď jdeme za tím kriplem na vrchu tam, ty uhní debile. Vím, že mrtvý, tak je dobrý. Přebijeme, nabijeme. Debile, stávej. Hajzlu, co to s tebou zase udělat, si celej. Můžu se hejbat sám? Moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš samé. To já ti vylížu taky. Za chvilku jsem spát. To bude dobrý samé. Už jsme zažili horší věci, no ne? Když jsem tě tahl tehdy najebaného z hospody za jednu nohu. Druhu zněl zkrůtěnu, že ty kriple. Najebanec sám, leží tady. O prdele. Jsem stodola najebaná stará jakási. No co se to tady stalo? A jdeme střílat. Vystříláme tady poslední zbroje. Policajti pojebákovaní. Jo. Paráda. No pojďte, ne? No teď čekám celé odpoledně a vy nikde, no dobré. Jeden, druhý. Pojď sem, tak dobré. A máme vymalováno. Ano, už jdu. A s čím ti mám jako pomoct, ty blbče, ty máš jít pomoct mně. Hňupe. Jdem. Pane Bože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře, nic se mu nestalo. Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. A jdem. Terazky. Jedeme po cestě, tady vyrazili jsme na cestu. Naložený sám tam leží. Ano, nám tady vlaje jakýsi fáborek nad hlavu a my stříláme, ano, přímo do frňáku, tady toho kripla řidiče pana najebaného. Jenom platníky létají. Nárazníky, kam se jebeš? Ježišmarja. Takové honičky tady, ano. Honíčky až mě z toho skrbí kuličky. Možná to nebaví tady toto, tahle partitura, no tahle část. Je si ježdění a střílání s fáborkem nad hlavu, na to se ti můžu vysrat. Já bych si sedl nejradši dopředu a nechal toho kreténa sama, si to tady vystřílá sám, když bude o život. My bychom to přežili tam vepředu. Bez problémů. No, další odstavený kripl, ještě dojede, myslím, jen už tam bliká s těma světlama. Tak pojď. Vrzgá to tady, ty kola nejsou namazané, jak to tady potom můžeme jezdit, takové jízdy debilní. S nenamastěnýma kolama. Blah. Jaj, grgleg je najebákovaný. Táhni do prdele. Zapadl za volant, jak... Hovno do záchodu. A jdem. Ano, to bys tak určitě tak rychle vybral. Ty bys se převrátili s tím... pod tím nákladňákem, nebo co to je za hajzla, nějaký truck. Trucker. Kokotíci. Výlet do přírody. Tak jsme odvezli doktorovi, blbca. A teď už je jenom na nás, aby jsme se dostali domů. K Lukasovi Bertonovi ti natočí seru, tam já nejdu. Mně se to tam nechce dělat. Takže jdeme domů a jdeme spát. To zase přes půlku města, dál to dát prostě nemohli, že ano? A tak jdem. A nebo se mohl jít nad zemkou. Aspoň muziku nám tady mohli pustit, tady to večerní toto. Ano, tady byl pan duch, jste si mohli povšimnout pana ducha. Pana ducha plného, kterou jsme ani přejet nemohli.
A já jsem po ránu je 10, po 10, 11 ráno bude za chvílku. A mě to dneska moc nemyslí. Venku, jak jsi se zatáhlo venku. Nevím proč. Dneska má být totiž hezky. A tak ať je, ať jak chce. Jede jedno. Já se půjdu najebat tak aj tak. A i kdyby teda gače padaly. Mám tady ještě zbytek rumiska, zbytek meruňky, z nedotaženého víkendu, co byl minulý týden. No, a tak to je. Ale teda, že venku tady prší už celou noc, tady prší, my se tady jebeme. A zatím jsem si nevšiml ani jedné kaluže. Ani jednu kaluž tady nedali. Nevím teda, jak to. Jak to tady je vymýšlené. Já myslím, nejradši půjdu spát teďka ještě. Že jsem stával u 9, nevím proč. Jak debil. Prostě jsem už dál spát, mě nešlo. Tak jsem prostě stával u 9. No. Co ti mám k tomu říct? Tohle partitura bude mít takých dobrých 20 minut, si myslím. Což je velice v skutku dobrý čas, dobrý time. No. A my už finišujeme tuhle partituru, potom bude, myslím, ta omerta. Kde si taky užijeme, ta bude aspoň půl hodiny bez tak, a ideál možná. Zapíchneme to na zahradu. Ralf už chrápe, nebo nechrápe. No chrápe, už to tady spakoval a šel chrápat, debil. Nechám mu to tady, ať si to tady uklidí, až bude ráno vstávat. Šoulen jeden. Bez tak chrápe tam napravo v tom pohřebáku. No nic, já se s vámi teda loučím a uvidíme se v další partituře. Čusík!